den, dámy a pánové. Dneska si jdu trošku zafotit, tak doufejme, že fotky trošku vyndou. Jinak chtěl bych udělat fotky, tady je rozhledný Babylon. Je to dobré místo na rodinné procházky s dětima a podobně. A hlavně třeba i na piknik nebo na něco takového. Všude v okolí je les, takže značka úplně ideální. Dá se semka dojet přímo autem. Jo, zde vidíte, že tady je moje auto. Tady někdo má třeba lesáci nebo někdo takový ještě auta. Hlavně je tady velký krb, takže ideální na piknik, na nějaký buřty nebo něco takového. Můžete si zde udělat. Je zde spousta místa tam, kde se dá sednout. A kdyby náhodou pršelo, tak přímo pod krbem vás to nebude trápit. Za mnou je přímo rozhledna Babylon. Dá se na ní jít. Přesný termíny, ale kdy je otevřená, nebo tahle, nevím, to si asi seženete na internetu. Je to kousek od Mohelna. Jak jsem jim říkal, všude je les, takže to je úplně ideální stav, že tady můžeme děti volně vypustit. Je tady takový menší dvě pódia. A je zde jedna, druhá, třetí, vepředu plus ten krb. Čtvrtá, za Babylonem je další lavička, takže je spousta místa na sednutí, na to, abyste si zde dali svačinu nebo cokoliv jiného. Takhle vypadá Babylon zezadu. Jo. Když to vezmu, zde je vchod. Takhle vypadá tady lavičky. Tady nějaký to pódium, jak jsem říkal, jsou tady raz, dva schodky a potom už les. A tady je nějaká mapa, obec Kramolín, rozhledna Babylon, vodní dílo Mohelno a Dalšice. Takže míst na to, kde se dá v okolí jít, je plno. A mě už nezbývá jenom to tady nafotit a přesunout se zase jinam. Jsem se přesunul, teďka jsou na takovém kopci prostřed lesa, jmenuje se to tady Vlčí kopec a jsem tady hlavně kvůli tomuto. Kvůli téhle cestě, kterou by jsem si chtěl rád vyfotit. Bylo dneska celý k tomuto takzvaně fotovýletu. Doufám, že převážná část fotek vyjde. A nevím, co jsi k tomu říct. No. Děkuji vám za zhlédnutí a mějte se hezky.